Takže čus lidi, já vás vítám na kanále Skimmy a tentokrát tady pro vás mám druhý díl z první sekvence za Jedie. A takhle, tady jste, zprve by to měl být třetí díl ze Star Wars The Old Republic, ale nakonec jsme museli udělat lehký změny, přišlo nám to systematicky lepší. Ze začátku asi se to vy dopustíte ještě jednou, jako vy ten začátek, abyste to možná jako líp pochopili, já se k tomu nedostanu. Nakonec jsme se rozhodli, že to nebude dělaný jako, že to bude jedna série a bude to cik-cak. Že prostě jeden díl za Jedi, druhý díl za City. A celkově, takže zapomeňte na... Takhle, zlegendizujeme prostě ten systém toho rozdílování těch videí, takže to prostě je legenda, žádnej kanon, zapomeňte na to. Takže to je asi tak všechno, prostě to bude dělaný, že máme dvě série, a jedna prostě bude za City a druhá za Jedi a k těm sekvencím. Bude to, jestli někdo z vás zná Assassin's Creed, což odhaduju, že většina z vás. Jestli někdo z vás zná ten systém sekvencování v Assassin's Creed, což už je asi méně z vás. Ale tak stejně, kdyby to někdo z vás byl, tak by mě možná mohl pochopit, tak to myslím. Jsou tady prostě podle důležitých míst, nebo prostě části příběhu a tak. To bude rozdělení na sekvence. Třeba teď jsme v sekvenci 1. Tady si doděláme základní výcvik a sekvence 1 končí ve chvíli, kdy dostanu svůj vlastní meč a budu moct opustit Titon.